třeba, že všechno je iluze? To je trochu klišé. Ježíš, mě nic nenapadá. Možná, když se koukám na ty míčky, tak mě něco hrozně psychedelického. Mě ta chvíli napadne, ale řekni Větko něco filozofického. Nějaký poselství lidstvu. Víte, co by se mělo uspořádat? Takový to, jak lidi skočí a vychýlí tu země kolem té osy. Tak ne, tak něco jiného. To jo, ta filozofická myšlenka. Já tak myslím, že jo, a to by se Víte, že kdyby si člověk každý vzal pomeranč a oupal by ho, tak už jsme pak neměli pomeranč? A to je tak úplně ze všem, podle mě. Ale třeba kdyby na jednoho člověka připadlo že- 10 mravenců, tak to víc. Tak kdyby na každého člověka, kdyby každý člověk si vzal 50 mravenců, tak nebudou mravenci na světě. A víte, že kdyby Číňani všichni šli do moře v zástupu takto stovky a za sebou asi tak jako 5 metrů do zestup, tak by mohli jít asi tak 3 roky a stejně by se jako celá populace Číny nezměnila. Víte, to je lidi, že tak asi by se změnilo. Tam je tolik, že tam je tolik lidí, že to nevadí. Takže kdykoliv by nějaký vstoupil do moře, tak jako, ale nejnarodí. Tak se narodí, no. No ba není normálně, když jde zástup 100 a jdou jako v 5 metrech do zestupu a můžou jít klidně 3 roky. Já si myslím, že to se každý narodí. Že to se Není každý, normálně, že to se to každou zástup. minutu narodí někdo nový. No ale 100 na světě. nových, ne jeden nový, 100 nových v Číně se narodí za 1 minutu. No, No to je docela dost. no jako To je ani ne za minutu, třeba za 5 To mně vteřin. nepřipadá tak. Za 5 vteřin 100. No tak to si neřekl, řekl si za No, já jsem říkala, že jdou v rozestupu asi 5 metrů. Ne, tak je to hodně. Já, to bude ten tolik, jo.